Dámy a pánové, vítejte u nové série jménem Ahoj. Bludiště versus Bludiště. A jsem tu společně s Ahoj. Vojtou. A tato série bude o tom, že každý postaví nějaké bludiště a druhý ho bude muset projít. A budou tady nějaké speciální bloky, které si vylosujeme. Můžeme jít na to. Tak, kdo půjde na první losování, tak budete vidět ty věci. Ano. Jedna? Dělej. Ještě. Okay. Postupně. A jo, a je tady teda zombík, dveře železný, papučina, láva, voda, ten dispenser, šíp a lavový blok. Ano. A tady ještě pačka, kdybyste si losovali dveře. Ano. Tak. Tady mám já. A potom ještě tam můžeš dát čestku, aby prostě ta páčka někde byla. Nic. Jo. Co si dostal? Ačkej. Já vím, co ti spadlo. Voda. Tohle ti spadlo. Já jsem to zapomněl dát do toho, já jsem zapomněl, že jsem to vlastně dal do toho. Do tohohle, který... Do toho dispenzu. Ještě jedna věc, dal jsem ten dispenzu, který ty šípy nestřílí. Střílí? Nestřílí, ty jsi tam dal ten, který hází! Aha. Dobrá. Jsi dostal šíp? Ano. A jo? Ano, mám. Já ještě vyměním teda tady to. Tady tu blbost. Nejč to, to se potom zničí úplně. A pak teď já jdu. Kolik máš věcí, ty? Dopad mi ten... Jo, mám tři. Kolik máš věcí? Já? A tři. Ježiš! Potopá! Máš jako znova, ne, nedávaj na to, jenom to zmoč. Znova, a ono se to to. Nebo si vezmu kýblík a na to... A nebo to zmáčkni znova. Jsem věděl, že to vám nemá dávat. Tady máš vodu. Jejda! Bombí. Tak jo. A mě se nepovedlo, takže já mám prostě zombíka, prostě. Já mám toto. Jo, prostě to, jo, ty máš lava blok, takže to teď můžeme zničit už. Zmínil jsem tam, že jsem vlastně tam dal. To drop, jsem tam dal. Tak se vám to haska. A ještě jedno pravidlo. Ty slážce tam můžeme dávat jenom jedny. Jedny? Ano. Ono ví. No tak dobrá, tak. Dobrá. No prostě tři. Můžeme jít na stavbu. No tak jo, jednoho. Bludiště. Tak když je to tvoje, tak si nám klidně dej jednoho, aby to bylo těžké, ale... A nejdřív udělám takovýhle ještě velký to prostě. A potom tam dám ty zdi. Takový velký dům udělám a potom do toho dám ty zdi. Můžeš mi to vysvětlit, k čemu je ten šíp? K čemu? Ach jo. Tak já už jsem tady to postavil, takže můžeme jít na stěny. Já to stavím z kleje.
Ne, z kleju. Ne. Jasně, že ty jsem to viděl. Ne, slušně barevných. Co? No, jsem zničil blok. To jsem nečekal, že se stane právě když. Že právě když se to... To uděláš, tak tě to kopne. Jsem se tady prostě vykopnul díru v té zdi, kterou jsem se na to dala, jsem ji vykop. Chtěla jsem se na to vykopnul. A jak jsem ji vykopnul? Prostě jak jsem jí udělal tu díru, tak mě to vykoplo. Prostě mě to odpojilo. Sídlo lidožlavého menta. Zjistil jsem, že byl ještě moc krátké, takže tady to budu snižovat. Tak tady bude pravý konec. Co? Tak tomu nemusíš dělat střechu. Když se půjdeš kouknout do mého bludiště, tak hlavně nelítej. Ale mě ještě jedna věc chybí. A nekoukej se mi tam. Dobrý, mám to hotovo. Tak, ty půjdeš. Tak já si to mám na survival. Tak, můžu jít na to. Počkej, ale proč to to? Počkej, ne, ty jdeš jako povní ke mně? Ne, jdeme ke mně. Tak jo, tak jdeme tam. Přeši se to. Au. Poslouchejte důlky. Dobrá. A vykřiším to hodně. Tak musíš jít za mnou. Tak jo, jdeme hledat cestu. Ale počka. Ne. Tam je nějaký pistón. Co budem? Teď. Jupi. Tady nic nebude, že jo? L. Super. Ne, to je bludiště, ale tady nejde světlo. Tady nic tady. Ach jo. Tam. I tady nic tady. Špady je, že já nic nevidím, takže... Tohle šepřík. Už to vede dolů. No? No, já vidím. Aha. Už jsem tady zas. A to bylo vše? Ne. Tak co teďka mám dělat?
špatně. Počkej, to byla celá špatná cesta? A tu páčku jsem k něčemu potřeboval? No prostě já jsi šel špatně, musíš prostě... Někde jsi šel, někde jsi udělal něco špatně. A tu páčku ještě budu potřebovat? Někde jsi prostě udělal něco špatně. Tam je ten lůzl, takže to tady není. Já jsem zklacenej. To je ten chod. Hej! Co je tam strkáš? Proč mě tam... Já by to bylo co nejrychleji, ale jdi. Ne, ale tady je to přece špatně. Pomálej, jdi tam... Proč je tam stlka, že jsem měl skočit tam? Ne, to je jednoblokový, tam asi nedám. Ach jo, to má, umřel jsem. Tak to se počítá, že jsem to zvládl, co? Ach jo. Kdyby se věděl, kde ty dveře jsou. No. To je páčka. Tady jsou. Hup. Chytl jsi mě? Ano. Nebudu poslouchat tvoje pitomí cedulky. A hele, když jsem neposlouchal cedulky, tak to bylo správně. Kam jsem se teďka dostal? Hula! Pin, lol, super. Tak jo, končíš u červený a začínáš tady v té barvě prostě. A prostě budeš ten bar. Prostě až budu u červený, tak to znamená, že jsem vyhrál. Ano, tak dělej. No tam byla špatná cesta. To byla špatná cesta. Čus. Tam nesmíš. To šel jsi do špatné cesty. Kdy jako? No schodil jsem tě tam. Tam nesmíš. Proč nesmím? Chce mít ochlazení. Budeš muset dýchat. Vyhlál jsi? Ne, ještě je tu červená. Ale ještě musíš najít cíl. Červená. Červená je poslední balva. Vyhlál jsi! Tak jo, a to by bylo všechno z tohohle videa. A ahoj!